Sledujete CNN Prima News a začíná další díl pořadu Svět financí z Trinity Bank a dnes o následcích zářijových povodní. Jaký dopad budou mít na tuzemské firmy v zasažených oblastech? Vše se dozvíte. Vítejte, dobrý večer. Moc mě těší, že pozvání do dnešního dílu přijal muž, který byl v roce 2011 zvolen podnikatelem roku a aktuálně je to jeden z majitelů nápojového gigantu Kofola, pan Janis Samaras. Krásný dobrý večer. Dobrý večer. A moc ráda tady vítám také našeho stálého experta, hlavního ekonoma Trinity Bank Lukáše Kovandu. I tobě, Lukáši, krásný večer. Dobrý večer, ahoj. A dnešní téma, třetí nejhorší živelní pohroma v historii České republiky, tedy zářijové povodně. Podíváme se na to, komu doslova uplavala výroba, jak moc tato přírodní katastrofa ochromila české podniky, kdo a kdy zaplatí miliardové škody a jak moc se tím změní i vládní rozpočtové plány. Vše si řekneme a nejprve začneme, Lukáši, škodami po povodních, protože ty už jsou zmapovány, tak kterých tuzemských firm se zásadně dotkla? Sandro, dotklo se to hlavně pochopitelně těch firem a podniků, které své závody mají v těch nejpostiženějších krajích, oblastech České republiky, v Moravskoslezském kraji, v Olomouckém kraji. Vidíme tady některé z nich, Kofola, pivovary v Hanušovicích, v Litovli, Bitfood, společnost Brazale, to je zastoupení tedy potravinářského průmyslu v těch jednotlivých městech, tolik zasažených, Krnov, Opava, či Litovel, Hanušovice zmíněné, ale třeba také farmaceutická společnost Teva z Opavy patří mezi ty nejzasaženější. Vzhledem k našemu hostu je jasné, že my si dnes situaci budeme hodně demonstrovat, mimo jiné právě na společnosti Kofola. Tak než si situaci upřesníme, jaké byly první odhady škod, které tam voda napáchala? Je to podobné jako s těmi škodami celkovými. Ty se postupem času, přece jenom už je to nějaký měsíc od té doby, co povodně udeřily, zpřesňují. Takže tady vidíme, jaké škody Kofola odhadovala koncem letošního září, odhadovala je na 100 až 200 miliard, respektive už tehdy se vědělo, že to bude o něco více, tak uvidíme, jaké jsou škody nyní, to se za chvíli dovíme. Tady vidíme jednu z příčin těch škod, to jsou tedy sudy, prázdné sudy na třeba limonády, které se takto tedy potápěly a dostali do toho živlu vodního, který je tedy decimoval, což je samozřejmě jenom součást škod. Daleko větší škody jsou napáchány na budovách, ale obecně i na komunikacích, mostech, energetických zařízeních, v lesech. Tam jsou miliardové škody, takže uvidíme, jaký bude ten celkový účet, až se všechny posčítají. Ano. Lukáši, zrovna včera vydala Asociace pojišťoven zpřesnění, které se týká údajů k povodním. Tak jak to tedy podle čísel vypadá? Zatím pojistných událostí je 82 tisíc, nahlášeno, odhad výše plnění je v tuto chvíli, to je nejaktuálnější odhad, lehce přes 18 miliard korun, ale jak už jsem předeslal, tyto odhady se upravují. Nejprve tedy Česká asociace pojišťoven hovořila o takřka 20 miliardách, potom to snížila na nějakých 16, potom zvýšila na necelých 18, nyní jsme tedy lehce přes 18, takže postupně se zaciluje ta finální částka. Nutno říci, že toto jsou pouze ty pojištěné škody a při těch minulých povodních třeba v roce 2002 nebo 2013 to bylo tak, že ty pojištěné škody tvořily zhruba polovinu těch škod celkových. Pane Samarasi, jak už tady zaznělo, vy jste v průběhu povodní odhadoval škody na vašich závodech ve výši 100 až 200 milionů korun. Tak už máte ke dnešnímu dni přesnější odhady? No ano, trošičku se to zpřesňuje. Dneska jsme asi na 200 milionech plus minus 20%. Takže spíš počítáme, že se trošičku překlíme přes tu horní hranici. Uvidíme ještě, které budovy budeme muset zbourat a to nám řekne statik. Jak budete ty škody vykrývat? Tak většinu z pojištění jsme pojištěni, takže máme to štěstí, že jako větší firma jsme pojištěni dobře, takže počítáme s tím, že nám ta pojistka pokryje většinu škod. Je to doposud třeba, řekněme, ta nejtěžší situace, se kterou se vaše firma musela potýkat, nebo už bylo něco náročnějšího? Tak je to největší škoda, kterou jsme utrpěli, ale vzhledem k tomu, že jsme mezi tím trošku vyrostli, tak to není nejhorší situace. Ta nejhorší situace doopravdy byla v tom 97., kdy to byl jediný závod, který byl takto postižený víceméně podobným způsobem, možná o něco méně. Možná mě v té souvislosti napadá, neplánujete přesídlit výrobu vašeho závodu? Teď nemám samozřejmě na mysli jiné, vy máte těch podniků několik, ale konkrétně ten krnovský. No, máme celkem 14 fabrik, takže zrovna, že bychom chtěli přemístěvat některou, o tom tak, jako, že by se tak lehce uvažovalo, neuvažujeme, ale samozřejmě po tom roce 1997 bylo přislíbeno spoustou politiků a odborníků, že ty protipovodňové opatření v tom kraji budou zrealizována. Nestalo se nic za těch 27 let, takže to rozhodování, zda budeme posouvat továrnu mimo ty zátopové oblasti a kam, bude taky záležet na tom, jestli uvidíme nějaké reálné kroky. Reálné, takové, které se fakt budou dít, ne pouze sliby před volbama. Lukáši, ty jsi psal několik srovnání v rámci těch povodní i s těmi minulými roky 2002 a 1997, tak jak výrazné ty zářijové povodně byly? My ještě samozřejmě neznáme ty finální škody, ale v tuto chvíli se dá říct a i podle prvotních expertních odhadů se zdá, že ty celkové škody by mohly být někde v rozmezí od 35 do 40 miliard korun, což úplně nesouzní s tím, co třeba říkal pan premiér v těch zářijových dnech pohnutých, kdy on uváděl částku kolem 100 miliard korun. To se snad chraň bohu nenaplní tento velmi temný odhad, nicméně musíme si počkat, jaké bude to celkové vyčíslení. Pokud by to bylo těch 40 miliard, tak se dá říct, že po zahrnutí inflace jsou tyto povodně vlastně třetí nejhorší živelní pohromou v historii České republiky po povodních let 1997 a 2002. Pane Samarasi, jak se konkrétněji trošku projevily ty povodně na vaší výrobě? Byla tam nějaká odstávka, nebo jak dlouho spíš možná ta odstávka bude trvat? Zvládnete pokrýt poptávku z jiných zdrojů, z jiných podniků? Já myslím, že my máme to štěstí, že doopravdy těch továren máme víc. Podařilo se nám rozložit tu výrobu mezi jiné závody, víceméně bez nějaké ztráty, s nějakýma drobnějšíma, dokonce nám vypomohla i konkurence, která nám pomohla vyrábět, takže ta solidarita byla velká nejenom mezi lidmi, ale i mezi firmami, ale to, co musím říct, a nevím, jestli to do těch celkových škod bude vstupovat do toho obrázku, který máme o té škodách v zemi, je ten ztracený biznis. Jo? My to vidíme už teďka v pivovarech, že hospodští v podstatě mají menší tržby, i ti, kteří nebyli postiženi, mají menší tržby, protože lidi prostě mají úplně jiné starosti. Spousta firem, které mají jenom jednu výrobu, nemůžou takhle flexibilně přehazovat ty výroby, tak neotevře další dobu, ztratí zákazníky, jo, a ty dopady můžou být takového charakteru a myslím si, že bude těžké je vyčíslovat. Už teďka vidíme, že ta skepse v tom regionu je poměrně velká. Tak tyto škody nebudou zahrnuty v těch celkových, no, takže ty celkové budou ještě vyšší, pokud tam je skutečně výpadek poptávky po návštěvě třeba gastrozařízení, hospody, restaurace, no tak to nebude v těch škodách zohledněno. Takže ty škody vlastně tady, co uvádíme, musíme brát s přihlédnutím k tomuto. Pane Samarasi, vy jste tady zmínil slovo solidarita. Na sítích proběhlo několik výzev, mimo jiné, jak jsme tady viděli, i výzva ohledně vrácení sudu, ale také sbírka, která pomáhá i vašemu podniku, tak jak se jí daří. Je vůbec ještě zájem o to, aby, nebo takhle, samozřejmě je to téma, které už trošku i v médiích uvadá, tak i proto se ptám s ohledem na to, jestli ta sbírka má ten výsledek, který vy jste čekali, nebo by samozřejmě bylo potřeba ještě mnohem více přispěvatelů. Tak je to jenom uvedu na pravou míru, to je sbírka, která není pro náš podnik, ale nám je organizována, kde my jsme vložili 10 milionů, naši zaměstnanci další 2 a je vlastně pro ty nejvíc postižené občany, lidi, kteří přišli o domovy a protože v těch regionech my máme továrny, máme tam kolegy, tak jako dost intenzivně v podstatě ten stres prožíváme s nima a rozhodli jsme se, že jim takto zkusíme pomoci. podstatě z těch žádostí o pomoc, které jsme dostali jich přes 200, tak v podstatě můžeme říct, že skoro každého toho žadatele někdo z firmy osobně zná. A naší snahou je jim doopravdy pomoci nad rámec toho, co můžou dostat od pojišťovny, co můžou dostat i z jiných sbírek, aby třeba mohli realokovat to, kde bydlí, když už jsou po třetí teda vytopeni, když už v tom zátoru jako pořád a pořád ta voda se vylívá a žádné opatření, které by tomu zabránilo, nebylo zrealizováno. Lukáši, jak se právě v tady těchto situacích obvykle chovají pojišťovny? Mají lidé a samozřejmě také podniky jistotu, že své peníze nebo dostanou, nebo že ty škody budou vykryty? Pojišťovny samozřejmě se budou snažit minimalizovat ztráty pro sebe. To je standardní jednání, tržní jednání. Samozřejmě budou se snažit nějakým způsobem získat maximální důkazní materiál k tomu, aby tu pojistnou událost mohli uhradit, ale případně také vlastně se z té povinnosti mohli nějakým způsobem vyvléci nebo ji neplnit celou, ale kdo bude mít samozřejmě obstojnou dokumentaci tak, jak náleží, tak si myslím, že tam žádný problém nevznikne. Pojišťovny se spíš kryjí preventivně, to znamená v těch záplavových oblastech, které vlastně se po těch zářijových událostech určitě dále rozšíří, tak odmítají třeba pojišťovat nebo žádají výrazně vyšší pojistná, protože samozřejmě s tím cítí riziko. A vzhledem třeba k tomu, že ty povodně mohou být častější, že jsou tady extrémnější výkyvy počasí, než tomu bylo třeba ještě před několika lety, tak se dá očekávat, že se budou ještě výrazněji než doposud, zejména v těch oblastech, které jsou nyní zasaženy, jak si pojišťovat, a nebo budou chtít za to své pojištění, jak už jsem říkal, větší palbu, jak se lidově říká. Pane Samarasi, jak se pojišťovny chovají k vám? Už jste dostali nějaké peníze na obnovu vašich podniků? Tak znovu zopakuju, my máme to štěstí, že doopravdy v rámci pojištění celé té skupiny jsme dobře pojištěni. Ještě jsme nežádali zálohu, zatím jako ji nepotřebujeme, není to všechno dopočtáno, takže ta spolupráce doposavat s pojišťovnou je dobrá, výborná, vyhodnotíme to, až vlastně to bude celé uzavřené, ten případ. Ale znovu bych chtěl říct vlastně to, co říkal tady pan Kovanda, že doopravdy spousta těch domů je dlouhodobě v záplavové zóně, je dlouhodobě v podstatě nepojistitelných a pro ty lidi to má fatální důsledky. Takže ještě jednou děkuji všem, kteří jakkoliv přispěli, ať už nám nebo jiným organizacím, které pomáhají. Pánové, je to důležité. Pánové, děkuji a my se teď společně podíváme na roli státu při podobných přírodních katastrofách. Škody po zářijových povodních se vyšplhaly do desítek miliard korun. Na čí pomoc se mohou lidé a také firmy spolehnout? Lukáši, jak už tady zaznělo, ty si vyčísloval celkové povodňové škody. To znamená nejenom ty škody, které zaznamenaly pojišťovny. Tak jak velká pohroma to tedy z pohledu čísel byla? Ta celková pohroma, Sandro, lze být vyčíslena na až 40 miliard korun, byť samozřejmě toto ještě není, jak už jsem uváděl, částka finální. Může se stát například to, že skutečně větší počet budov, protože jsme si teď řekli, že i pojišťovny se v čase nějakým způsobem vyvíjejí stran svého chování, může být tedy nepojistitelných, pak by mohla být ta škoda i vyšší, ale v tuto chvíli, řekněme, ten racionální odhad může být těch 35 až 40 miliard korun celkových škod, to je důležité říci. Z toho tedy zhruba polovina jsou ty škody pojistné nebo pojištěné, to znamená ty, které kryjí pojišťovny, no a další polovina, tedy zhruba 18-20 miliard korun, ty nepojištěné škody nebo nepojistné škody, a tam samozřejmě musí do hry vstoupit stát, obce, kraj, případně i peníze z evropských fondů, tak, aby tyto škody pokrylo. Ano, a to je přesně ono, co asi každého napadne, když se podívá na tuto tabulku, z jaké kapsy se vlastně to všechno zaplatí, tak pojďme se i my na to ještě společně podívat. Pojišťovny tedy nyní odhadují, protože také ještě nemají všechno sečteno, všechno nahlášeno, ty své škody na nějakých plus minus 18 miliard korun. Pak tady je zajímavá věc, která vzbudila hodně mediálního ohlasu. Až 50 miliard korun by mohlo jít právě z peněz Evropské unie. To je naprostá rarita. U těch minulých povodní přispívala Evropská unie v řádu stovek milionů korun, maximálně jednotek miliard. Takže pokud by to bylo 50 miliard, je to zásadní změna. Ovšem, jak pak bylo zpřesněno samotným Bruselem, tak toto nejsou nové peníze, jsou to pouze peníze, které jak si Brusel za snazších podmínek uvolní České republice z již přiklepnutých prostředků v rámci tedy evropských fondů. Někteří čeští politici vytvářeli určitý dojem, že se jedná o nové peníze, trochu i v té předvolební atmosféře, která tady nedávno panovala. Stát historicky hradí zhruba čtvrtinu celkových škod, to znamená rozhodně ne všechny. Zbytek je na bedrech nejen tedy evropských fondů, ale především obcí, krajů a právě pojišťoven. No a tady je další zajímavost, protože stát vlastně navýšil svůj schodek pro letošní rok o 30, pro příští o 10, tedy schodek státního rozpočtu, bo to máme dohromady 40 miliard korun na roky letošní a příští. Přičemž ovšem, kdyby tomu bylo jako u minulých povodní, tak by za státem při odhadu těch škod povodňových ve výši 40 miliard korun měla jít zhruba jenom 1/4, jak tady říkáme, to znamená nějakých 10 miliard korun. Takže je otázkou, proč si stát půjčoval tolik, nebo hodlá půjčovat, nebo navyšuje svůj schodek, a toto zatím tedy uspokojivě politici nevysvětlili. Panuje podezření, že budou se snažit spláchnout vlastně tímto navýšením úplně jiné výdaje, rozpočtové díry, které pro příští rok například rozpočtová rada napočítala ve státním rozpočtu v jeho návrhu na 45 miliard korun různých jiných děr. A dokonce rozpočtová rada vlastně kritizuje vládu s poukazem na to, že těch 10 miliard například ke krytí povodňových škod pro příští rok není účelově vázáno a že tedy ty peníze mohou být využity úplně na něco jiného, než jsou povodňové škody. Lukáši, dá se tedy říct, že se tato přírodní pohroma odrazí výrazně na vládních rozpočtových plánech? Uvidíme, jaké budou ty celkové škody. V tuto chvíli to říci nelze. Já si myslím, že by se nějak výrazně promítnout neměla, pokud by tomu bylo tak jako u těch minulých povodní, protože pak by, jak už jsem říkal, šlo za státním rozpočtem navíc pro ten letošní i příští rok dohromady maximálně nějakých 10 miliard korun, což je rozhodně méně než 40 miliard korun, nicméně ministr financí hovoří spíše o té částce 40 miliard korun, ale naštěstí takové částce nyní ty celkové škody, tak jak je odhadujeme nejen my, ale i ostatní experti, tak takové částce zatím ty škody neodpovídají. Pane Samarasi, čekáte nějaké prostředky od státu, ať už ty přímé nebo třeba ty nepřímé, na opravu infrastruktury, která vede k vašim podnikům? No, zkusím to říct nějaký celkový obrázek. Ta atmosféra, ať už v městě Krnov, ale i v těch ostatních obcích, které byly postiženy, není vůbec dobrá. Jo, ty firmy jsou nepoprvé postiženy povodní. Ten stát potom po té první povodní v roce 1997 přislíbil určité kroky, které neučinil. Možná, kdyby jsme věděli, že tak nebude, tak i my jsme investovali někde jinde a neměli jsme tu výrobu dneska tam, kde ji máme. Takže to, co my si myslíme, a nemyslíme si to jenom my jako firma, ale vznikla asociace, ve které je sdruženo desítky firem a další stovky mají zájem, a nejenom firem, ale i jiných subjektů, včetně obcí, která má za cíl v podstatě vytvořit tlak na vládu, jednak aby se postavila zodpovědně a přijala tu zodpovědnost za stát, který nečinil dlouhá léta nic. A to je první cíl. A druhý cíl v podstatě, aby dlouhodobě vytvářela tlak na stát a pomohla taky v organizaci a v přípravě protipovodňového opatření, které by měly být nejen bodového charakteru, ale i taky plošného charakteru. Musím říct, že třeba z město Krnov pan starosta Hradil už dávno před povodní pracoval ve spolupráci s organizacemi, které dělají zádrž vody na právě zadržování vody v krajině, a toto je v podstatě jedna z těch hlavních příčin toho, že máme ty povodně takového charakteru, jaké jsou. Jo, není to jenom ta změna toho klimatu, ale je to doopravdy i změna, které my jsme udělali v té přírodě, které vedou k tomu, že ty toky se naplňují velmi rychle tou vodou, není nikde zadržována, ať už v lesích, to jsou ty škody za miliardy v lesích, jo, anebo na polích, to nevím, kdo vyčísluje, ale ty jako tisíce tun půdy, která zmizela v podstatě z polí a mizí, to jsou taky obrovské hmotné škody, a toto bychom se měli snažit nějakým způsobem napravovat, a je to doopravdy práce na generaci. A byla podle vás tady ta příprava na povodně dostatečná, protože přece jen vědělo se o nich několik dní dopředu, kdy to probíhalo médii, že ta velká vlna, stoletá voda přijde? No tak jako za 3 dny třeba v našem případě my nejsme schopni přemístit technologie, desítky tisíc palet a podobně, to fakt nejde. Jo. My jsme byli připraveni, my jsme měli už po tom roce 1997 celou řadu protipovodňového opatření, které ovšem nepočítali s tím, že ta voda bude ještě vyšší než v tom roce 1997. Už tehdy se hovořilo o naprosto raritní povodni, dokonce fakt v těch místech, kde my máme tu továrnu starou, 100 let budova, tak ta nikdy nebyla pod vodou a teďka za to 400 let je podruhé pod vodou, takže doopravdy se nám v té krajině něco změnilo. Lukáš, jaká by měla být v tomto případě role státu? Hodně koordinační a samozřejmě i ta finanční. Ta finanční podpora by měla být jasná, ovšem podle mého soudu to nemůže všechno ležet na bedrech státu, tak jako u těch minulých povodní. Stát by měl opět dávat zhruba 1/4 a zbytek by měl být na bedrech krajů, obcí, notabene, když nyní kraje, obce dohromady mají rekordní přebytky, letos pololetí více než 80 miliard korun na jejich účtech. Je dohromady všech krajů a obcí nějakých 410 miliard korun podle vyčíslení Národní rozpočtové rady ke konci loňského roku. Takže kraje prostě prostředky mají, jsou v přebytcích, dokonce i ta města nejvíce zasažená, jako je Opava, Ostrava, Moravskoslezský kraj, tam všude jsou přebytky. To znamená, mně přijde logičtější z hlediska pohledu makroekonoma, aby ty peníze šly primárně od tamtud, a stát, který je naopak v hlubokých dluzích, v hlubokém deficitu, tak samozřejmě se musí podílet také v rámci nějaké elementární solidarity, ale nemělo by to všechno ležet na jeho bedrech. A nyní ta vláda se chová tak, jako kdyby to mělo všechno ležet na jejich bedrech, přestože vlastně už nyní má dramatický deficit pro letošní, pro příští rok přesahující citelně 200 miliard korun. Pane Samarasi, a vy ve svých plánech počítáte i s tímto rizikem, protože přece jenom jste v oblasti, v jaké jste, tak máte například nějaké rezervy? No jasně, proto já to říkám, my jako firma, my přestože to je jako psychologická zátěž, teďka spousta lidí, spousta dobrovolníků z firmy nedělá nic jiného, než odklízela bahno, a opravdu to byla práce, kterou nechcete dělat, a je to trošku jako zátěž psychická, tak my jsme relativně v pohodě. Jo? Myslím si, že jsou na tom firmy a hlavně, zase zopakuju, lidé podstatně hůř. Ti, kteří ty rezervy si nemohli ani vytvořit, anebo kteří mají jediný biznis, který je postavený v té lokaci. Takže a částečně souhlasím, ale částečně si myslím, že ten stát selhal, jako ani není to o tom, aby ten stát přinesl nějaké kupy peněz, ale aby vytvořil prostředí, ve kterém se tady tyhle selhání, které jsou dlouhodobého charakteru, že se něco neděje, i když všichni ví, že se to má dít, tak aby se to napravilo, jo? My máme fakt doopravdy ochromené ty stavby. Jednoznačně, jestliže stát slíbí protipovodňová opatření v roce 1997 a po takřka 30 letech nejsou, no tak to opravdu je zase selhání státu, zase všechno nemůžeme házet na kraje, obce. Pánové, děkuji, a pojďme se podívat na další výzvy, které před Kofolou a potažmo celým segmentem výrobců nápojů stojí. Za rohem už číhá revoluční zálohový systém na PET lahve a plechovky, který by měl už na přes rok přinést zásadní změny. A také se opět skloňuje cukrová daň. Bude si muset nejen Kofola poradit s novou sladkou zátěží. Taky to probereme, ale Lukáši, nejprve se podívejme na zmíněný zálohový systém. Co je už teď jasné? Sandro, jasné je to, že zálohový systém bude platit od roku 2026. Není ještě úplně jasné, kolik bude činit výše oné zálohy, bude to nejspíše kolem 4 korun, to ještě upřesní příslušná vyhláška. Čeho se bude týkat tento zálohový systém PET lahví a také plechovek. Tyto věci výrazně zatěžují životní prostředí a slibují si zákonodárci od tohoto opatření, že tedy například dojde k vyzbírávání těchto environmentálně nešetrných věcí z přírody, z prostředí kolem nás, třeba i lidmi, kteří typu bezdomovců si chtějí přivydělat, a tím pádem bude docházet ještě k většímu zlepšení té situace oproti nynějšímu stavu, kdy sice Česko má efektivní třídění odpadů, ale zkrátka zákonodárci mají pocit, že by se to mělo a mohlo dále zlepšovat. A teď ještě k té avizované dani z cukru, co tam má za cíl? Tam to ještě není tak jasné jako v případě těch záloh na PET lahve a plechovky, ale v některých zemích zkrátka daň z cukru byla uvedena s tím, že pokud budou zdraženy touto daní například slazené nealkoholické nápoje, klesne po nich poptávka, lidé si je nebudou tolik kupovat, no a nebudou pak tolik tloustnout, podléhat obezitě a nějakým dalším možným civilizačním chorobám, čímž se střednědobě, dlouhodobě sníží náklady státu na veřejnou zdravotní péči, takže nakonec vlastně to bude takzvaná win-win situace pro všechny. Nicméně zatím ty studie z těch zemí, kde tuto daň uvedli, nehovoří příliš jasně, že by skutečně ti konzumenti omezovali svůj příjem kalorií, takže ten výsledek je rozporuplný, přesto tedy ho někteří v České republice prosazují. Pane Samarasi, pojďme začít tím prvním velkým tématem, které hýbe českou společností a týká se samozřejmě i vaší firmy, zálohový systém. Tak vy patříte k těm firmám, které jej podporují. Mohl byste vysvětlit hlavní výhody? Tak chtěl bych říct, že většina firm v nápojářském průmyslu anebo v pivovarnictví podporuje zálohy. Ten důvod je jasný. Česko je země, která dobře třídí, máme zodpovědné lidi, dokážeme vytřídit asi 80% PET lahví nebo plastového odpadu a PET lahví a nějakých 40% plechovek. Bohužel do té recyklace reálné se potom dostane podstatně míň, plechovek úplně minimum. Takže to, že my dokážeme dostat ty odpadky do těch tříděných kontejnerů, ještě neznamená, že se zrecyklovali. A ten cíl, který si klade asi celá společnost, nejenom Evropská unie, je, aby se pokud možno materiálem neplýtvalo, aby se takzvaně uzavřelo nějaké kolečko, to znamená, pokud mám láhev, tak aby se znovu použila jako láhev. A to se daří doopravdy jenom u těch zálohových systémů. Na Slovensku byl zaveden před 2 lety necelými a ta jeho efektivita je přes 90% výběru a recyklace. To znamená, ty čísla jsou úplně jiné a je třeba říct, že všechny země kolem nás postupně zavádějí zálohový systém a v těch 16 zemích, kde už je zavedený, tak ty data hovoří jasně, prostě ta recyklace je podstatně efektivnější. Je třeba říct, že je to i to, co jste říkal, littering, to znamená pohozené obaly nápojové, v tomto případě klesají až o 90%, to znamená, nenajdete v těch příkopech to, co předtím. A energie na výrobu toho obalu potom se snižuje o 80%, zase jako uhlíková stopa, ale čistě normální ekonomický pohled hovoří ve prospěch. A co byste vzkázal kritikům, kteří poukazují zejména na to, že se zvyšují náklady malým provozovnám? No, vzkázal bych, že to není pravda, protože Ta naše zkušenost toho Slovenska hovoří jasně. Ten správce zálohového systému, který v podstatě manažuje celý ten systém a je placený z poplatku nás výrobců, rozděluje mezi, nebo vyplácí takzvané handling fee všem provozovnám a těm menším, protože nemají automatizované systémy, mají třeba zruční systémy, tak vyplácí o něco větší částku, která by měla pokryt náklady právě na tu manipulaci s těmi obaly. Lukáši, proč by se měl v Česku měnit systém, který funguje? A funguje tedy vůbec, když ty změny mají přijít? Tak funguje z hlediska třídění dobře, z hlediska recyklace už jsme to slyšeli, že by to mohlo být ještě lepší. Myslím si, že tím hlavním argumentem, proč to zavést, je skutečně to, že v okolních zemích, které jsou dosti podobné České republice z hlediska chování spotřebitelů, ať už se jedná třeba o to zmíněné Slovensko nebo o Německo, tak takové systémy mají a vlastně dochází tam k opravdu k redukci a ke zlepšení recyklace těch environmentálně nešetrných obalů. A toto si myslím, že je argument, který se těžko nějakým způsobem rozporuje, takže ani já se o to nebudu snažit a zkrátka nemám pocit, že by to mělo mít ani nějaké zásadnější inflační dopady v podobě zdražování a nějakého neblahého dopadu pro konečné zákazníky. Pane Samarasi, ve vzduchu tady visí stále i ta daň z cukru, tak jak vy tuto problematiku vnímáte? Protože i to se vás samozřejmě týká. No, já zkusím být upřímný. Myslím si, že se většinou jedná o takovou směs populismu a snahy jako nějakým způsobem dostat do toho rozpočtu peníze navíc. Kdyby to ti, kteří zavádějí daň z cukru, mysleli vážně, to, že jim jde o zdraví občanů, tak postupují zřejmě tak, že zejména dělají opatření, které vedou k celkové změně životního stylu těch lidí. Ten problém není konzumace jednoho typu produktu, ten problém je konzumace všech typů produktů a způsob, jakým žijeme ten svůj život. To prostě... Je to na další diskuzi, bohužel musíme končit, takže opravdu jenom krátce, ale Luky. Ano, a studie, která vyšla nedávno, 50 různých zemí se zkoumalo v Review of Resource Economics, této studii vědecké, tak dospělo k tomu, že daň z cukru vůbec vlastně nějak nesnižuje příjem kalorií, že není jednoznačný závěr ohledně toho, takže opravdu se zvyšuje přerozdělování objem peněz, které politici mají, ale nic se nelepší. Máme spousta podnětů pro další diskuzi. Já vám děkuji, že jste byli hosty Světa financí z Trinity Bank. Janis Samaras, podnikatel a jeden z majitelů Kofoly. Krásný večer. Děkuji. A Lukáš Kovanda, hlavní ekonom Trinity Bank. Díky i tobě. Děkuji, hezký večer. Děkuji. A milí diváci, s vámi se také loučím. Program tady na CNN Prima News ale pokračuje dál a je nabitý, takže určitě nikam neodcházejte. No a já se těším zase za týden. Krásný večer.